Plaksha Adishu, longevity, sensory prowess, physical and mental strength, intelligence and bravery are naturally and equally manifested in all the inhabitants of the 5 islands headed by Plakshadvip. O králi, všichni obyvatelé 5 ostrovů počínaje Plakshadvípem jsou přirozeně a stejnou měrou obdařeni dlouhým životem, silou smyslů, fyzickou a mentální silou, inteligencí a udatností. There's no purport. I'll read the next text. Plakshasva samane nekshu rasodenavrito yata tata dvipopi shamalo dviguna vishala samanena surodin avrita parivrinkte. Plakshadvip is surrounded by an ocean of sugarcane juice, equal in breadth to the island itself. Similarly, there is then another island, Shamali Dvip, twice as broad as Plakshadvip, 400,000 yojanas, or 3,200,000 miles, and surrounded by an equally broad body of water called Surasagara, the ocean that tastes like liquor. Plakshadvip je obklopen oceánem šťávy z cukrové třtiny, který je stejně široký jako samotný ostrov. Za ním se nachází ostrov Shalmali Dvip, jenž je 2krát tak široký jako Plakshadvip, 400 000 yojanů či 5 120 000 kilometrů, a obklopený stejně širokým oceánem s chutí alkoholu, který se nazývá Sura Sagara. Read the next text. On Shamali Dvip there is a Shamali tree, from which the island takes its name. That tree is as broad and tall as the Plaksha tree. In other words, 100 yojanas, 800 miles broad, and 1,100 yojanas, 8,800 miles tall. Learned scholars say that this gigantic tree is the residence of Garuda, the king of all birds and carrier of Lord Vishnu. In that tree, Garuda offers Lord Vishnu his Vedic prayers. Na Shalmali Dvípu roste strom Shalmali, od něhož pochází jméno ostrova. Má stejné rozměry jako strom Plaksha. Je 100 000 yojanů, 1280 km široký a 1100 yojanů, 14 080 km vysoký. Učenci praví, že tento obří strom je sídlem Garudy, krále všech ptáků, který nosí pána Višnua. Na tomto ostrově Garuda uctívá pána Višnua védskými modlitbami. Text 9. The son of Maharaj Priyavrata named Yagyabahu, the master of Shamali Dvip, divided the island into 7 tracts of land, which he gave to his 7 sons. The names of those divisions, which correspond to the names of the sons, are Surochana, Somanasya, Ramanaka, Devavarsha, Paribhadra, Apyayana, and Avigyata. Syn Maharaja Priyavrata jménem Yagyabahu, vládce Shalmali Dvípu, rozdělil ostrov na 7 území, které daroval svým 7 synům. Tyto části ostrova, které nesou jména 7 synů, jsou Surochana, Saumanasya, Ramanaka, Devavarsha, Paribhadra, Apyayana a Avigyata. Text 10. In those tracts of land there are 7 mountains: Svarasa, Shatashringa, Vamadev, Kunda, Mukunda, Pushpavarsha, and Sahasrashruti. There are also 7 rivers: Anunati, Sinivali, Saraswati, Kuhu, Rajani, Nanda, and Raka. They are still existing. Na těchto územích se nachází 7 hor: Svarasa, Shatashringa, Vamadeva, Kunda, Mukunda, Pushpavarsha a Sahasrashruti. Protékají mi také 7 řek: Anumati, Sini, Vali, Saraswati, Kuhu, Rajani, Nanda a Raka. Existují tam dodnes. Text 11. Strictly following the cult of Varnashram Dharma, the inhabitants of those islands who are known as Shrutidaras, Viryadaras, Vasundaras, and Ishandaras all worship the expansion of the Supreme Personality of Godhead named Soma, the moon god. Všichni obyvatelé těchto ostrovů, známí jako Šrutadharové, Viryadharové, Vasundharové a Ishandharové, striktně následují Varnashrama dharmu a uctívají expanzi nejvyšší osobnosti božství jménem Soma, boha měsíce.
Text 12. Svagobi pitridevebhyo vibhajan Krishna shuklayo prajanam sarva samraja nda soma naastvati. The inhabitants of Shamali Dvip worship the demigod of the moon in the following words. By his own rays, the moon god has divided the month into 2 fortnights, known as Shukla and Krishna, for the distribution of food grains to the Pitas and the demigods. The demigod of the moon is he who divides time, and he is the king of all the residents of the universe. We therefore pray that he may remain our king and guide, and we offer him our respectful obeisances. Obyvatelé Šalma Lídvípu uctívají poloboha měsíce těmito slovy. Bůh měsíce svými paprsky rozdělil měsíc na 2 14denní období, známé jako Šukla a Kršna, za účelem rozdávání obilí pitům a polobohům. Je také tím, kdo rozdělil čas a vládne všem obyvatelům vesmíru. Proto se modlíme, aby zůstal naším králem a vůdcem a skládáme mu uctivé poklony. Text 13. Outside the ocean of liquor is another island known as Kushadvip, which is 800,000 yojanas, or 6,400,000 miles wide, twice as wide as the ocean of liquor. As Shamali Dvip is surrounded by a liquor ocean, Kushadvip is surrounded by an ocean of liquid ghee, as broad as the island itself. On Kushadvip, there are clumps of kusha grass from which the island takes its name. This kusha grass, which was created by the demigods by the will of the Supreme Lord, appears like a second form of fire, but with very mild and pleasing flames. Its young shoots illuminate all directions. Vně oceánu alkoholu je další ostrov známý jako Kushadvip, který je široký 800 000 yojanů, 10 240 000 kilometrů. Dvakrát tolik, co oceán alkoholu. Tak jako je kolem Šálma Lídvípu oceán alkoholu, Kushadvip obklopuje oceán tekutého ghee, jenž je stejně široký jako ostrov samotný. Ostrov je porostlý trsy trávy kuša, podle níž dostal své jméno. Tato tráva kuša, kterou stvořili polobozi vůlí nejvyššího pána, vypadá jako druhá podoba ohně, ale s velmi mírnými a příjemnými plameny. Její mladé výhonky osvětlují všechny strany. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. From the descriptions in this verse, we can make an educated guess about the nature of the flames on the moon. Like the sun, the moon must also be full of flames, because without flames there cannot be illumination. The flames on the moon, however, unlike those on the sun, must be mild and pleasing. This is our conviction. The modern theory that the moon is full of dust is not accepted in the verses of Srimad Bhagavatam. In regard to this verse, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says, Surashpani Sukomala Shikastesham Rochisha. The kusha grass illuminates all directions, but its flames are very mild and pleasing. This gives some idea of the flames existing on the moon. Význam z popisu daného v tomto verši můžeme kvalifikovaně odhadnout povahu plamenů na měsíci. Na měsíci musí být všude plameny, tak jako jsou na slunci, protože bez nich nemůže existovat světlo. Plameny na měsíci však musí být, na rozdíl od slunečních, mírné a příjemné, to je naše přesvědčení. Moderní teorii, že na měsíci jen prach, verze Šrímad Bhagavatamu neuznávají. Šrila Vishwanath Chakravarti Thakur říká, Sušašpány sukomala šikhás téšam ročiša. Tráva kuša osvětluje všechny strany, ale její plameny jsou velmi mírné a příjemné. To nám dává určitou představu o plamenech na měsíci. Om Gyana Tamarandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurumritanjena Tasmai Shri Gurave Namaha. So our experience is that flames produce heat. Naše zkušenost je, že plameny produkují žár. Those are the only kind of flames that we are familiar with. To jsou plameny, které známe. But we learn that there's other types of flames also in the universe. Ale taky se dozvídáme, že ve vesmíru existuje jiný druh plamenů. Cooler flames. To jsou chladivé plameny. And the moon is supposed to have such cooling flames. A předpokládá se, že na měsíci jsou takové chladivé plameny. There's so many things that we're unfamiliar with.
Existuje tolik věcí, které jsou nám neznámé. And when we're hearing from Srimad Bhagavatam, it's best to keep a open and humble attitude. A když to nasloucháme takto ze Srimad Bhagavatamu, tak je nejlepší podržet si otevřený a pokorný postoj. Then we're able to get some understanding of things beyond our normal conceptions. Pak můžeme získat nějaké porozumění věcí, které jsou mimo naší normální koncepci. So next text. O king, another son of Maharaj Priyavrata, Hiranyareta, was the king of this island. He divided it into 7 parts, which he delivered to his 7 sons according to the rights of inheritance. The king then retired from family life to engage in austerities. The names of those sons are Vasu, Vasudhana, Dhridiruchi, Shrutyavrata, Nabhigupta, Vivikta and Vamadev. O králi, nad tímto ostrovem panoval další syn Maharáže Priyavraty, Hiranyareta. Rozdělil jej na 7 částí, které předal svým 7 synům podle jejich dědických práv. Poté se vzdal rodinného života, aby se mohl podrobit askezi. Jména jeho synů jsou Vasu, Vasudhana, Dhridiruchi, Shrutyavrata, Nabhigupta, Vivikta a Vamadeva. Text 15. In those 7 islands there are 7 boundary mountains known as Chakra, Chatushringa, Kapila, Chitrakuta, Devanika, Urdhvaroma, and Dravina. There are also 7 rivers known as Ramakulya, Madhukulya, Mitravinda, Shrutavinda, Devagarbha, Gitachuta, and Mantramala. Na těchto 7 ostrovech se tyčí 7 pomezních hor, známých jako Čakra, Chatushringa, Kapila, Chitrakuta, Devanika, Urdhvaroma a Dravina. Ostrovy protéká také 7 řek: Rasakulya, Madhukulya, Mitravinda, Shrutavinda, Devagarbha, Gitachuta a Mantramala. Text 16. The inhabitants of the island of Kushadvip are celebrated as the Kushalas, Kovidas, Abhiyuktas, and Kulakas. They are like the Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, and Shudras, respectively. By bathing in the waters of those rivers, they all become purified. They are expert in performing ritualistic ceremonies according to the orders of the Vedic scriptures. Thus, they worship the Lord in his aspect as the demigod of fire. Obyvatelé ostrova Kušadvípu jsou oslavováni jako Kušalové, Kovidové, Abhijuktové a Kulakové a takto přesně připomínají Brahmany, Kshatriye, Vajši a Šudry. Očišťují se koupelí ve vodách těchto řek a jsou odborníky v provádění obřadů podle pokynů védských písem. Tak uctívají Pána v jeho aspektu poloboha ohně. So, it's significant to note that all throughout the universe, on all the at least the upper planetary systems that are being described here, the population is divided into the 4 divisions of society. Je významné si povšimnout, že v celém vesmíru, zejména v těch vyšších planetách, které jsou popsané tady, je obyvatelstvo rozděleno do 4 tříd. Krishna says in Bhagavad Gita, Chaturvida bhajante mam. No. Chaturvarnyam maya shishtam gunakarma vibhagasa svanustitasya dharmasya tasya kartam apinam vidyakartam avyam. That these 4 divisions of society, 4 occupational divisions were created by him. Či Krishna říká v Bhagavad Gita, že tyto 4 třídy společnosti byly vytvořeny jím. So naturally, in every society, there will be some persons that are by nature brahmanas. Some persons will naturally have kshatriya qualities. Some will have qualities of vaishyas and some the qualities of shudras. Čili je přirozené, že v každé společnosti budou lidé, které budou mít vlastnosti brahmanů nebo kshatriyů, vaishů nebo šudrů. Just as in our bodies, we have the head department, the arms department, the belly department, and the legs department. Jako toto tělo, kterém jsme, má hlavu, paže, břicho a nohy. Discuss all 4? Yeah.
tak máme části, které jsou jako hlava, pak máme části, které jsou jako ruce, části, které jsou jako břicho a části, které jsou jako nohy. So, this system that was arranged by Krishna is a good system. Či tento systém, který zařídil Krishna, je dobrý systém. When it's properly instituted, it helps society to work very cooperatively together. Jestliže je to správně zařízeno, pomáhá to společnosti, aby spolupracovala velice dobře. And the perfection of Varnashram is when all the members are serving Krishna. A dokonalost Varnashramy je, že všichni členové slouží Krishnovi. Varnashrama charavata purushena parakpaman Vishnu aradyate panta nanya tattokshakaranam. Worshipping Vishnu is the goal of the Varnashram system. Uctívat Vishnu je cíl varnášramského systému. And in this way society cooperates together to help each other to all become Krishna conscious. Takto společnost spolupracuje a každý pomáhá druhému, aby se všichni stali vědomými Krishny. Just like in our body, all the parts, the 4 divisions that we mentioned, they all cooperate together for the good of the whole body. Jako v našem těle, ty 4 části, které jsme zmínili, spolupracují dohromady, aby pomohli celému tělu. The head does not only think about the head. The head also thinks we have to take care of the legs, we have to take care of the arms, we have to take care of the belly. Hlava nemyslí jenom na hlavu, ale hlava se také myslí na nohy. Musíme se postarat o nohy, o ruce, také o břicho. And the legs, they accept that they have to carry the arms and the belly and the head also. They don't say, I'm only going to carry the legs. A nohy si neříkají, já jenom ponesu sami sebe, ale taky musíme nést břicho, hlavu a ruce. And there's no envy in the body. A neexistuje v těle závist. Have you ever seen your arms become upset and say, okay, now from now on I want to do all the walking. I want to carry the body. Už jste viděli někdy ruce, že by se rozčili a řekli, tak od teďka já budu přenášet tělo, budeme chodit po rukou. Do you ever feel the urge to just walk on your hands instead of your legs? Cítili jste někdy potřebu chodit už pořád jenom po rukou? No. There's no protest because it's a perfect system. Není tam žádný protest, protože je to dokonalý systém. Each one is happy in his place. Každý je šťastný na svém místě. So the Varnashram system is also a perfect system. Varnášramský systém je také dokonalý systém. The problem is that people today are so far away from understanding the plan of the Lord that they don't appreciate the Varnashram system. Problém je, že lidé jsou dnes tak dalece od pochopení plánu Pána, že neoceňují varnášramský systém. It is said that unless a society is applying the Varnashram system, it's not even considered human in category. Je řečeno, že pokud společnost se nerozdělí podle varnášramského systému, tak není považována ani za lidskou. That's the beginning of human society. To je počátek lidské společnosti. Just accepting Varnashram. Jenom přijmout varnášram. Like, what is it they, our anthropologists, they have their definition for when in our ancestry they go back and they say, well, there was, the Neanderthal man and the different type of men going back, and they say at a certain point he became actually human. Takže jako antropologové, když jdou zpátky v tom výzkumu těch nálezů, jak se člověk takzvaně vyvíjel, tak říkají, tak tady to byl ještě nějaký neandertálec a tady od toho okamžiku už se stal člověkem. What are some of the other names of those men? Do you know? What's it called? Yes, that one. Ano, potom tam byl Australopithecus. Yeah, any others? Which one? Yeah, that one. Taky tam byl Pithecanthropus erectus. No. And they have different names. And if you go back before that, then they say, no, before them they were apes. They weren't human.
A jdou takhle, mají jméno pro každýho a říkají, a předtím to byly jenom opice, to nebyl člověk. They say at a certain point, then they became human. A říkají, a v určitém okamžiku se stal člověkem. So we also have our definition that when society accepts varnashram system, then they become human. Takže my máme také svoji definici, že v okamžiku, kdy společnost přijme varnashramu, tak se stávají lidmi. And so most societies today, we see they don't accept varnashram system. A vidíme dneska, většina společnosti nepřijímá varnashramský systém. So the Vedas have a name for them called Dvipada Pashu. Takže Vedy pro ně mají jméno Dvipada Pashu. Dvipada means two legs and Pashu means animal. Dvipada znamená dvě nohy a Pashu znamená zvíře. So they won't appreciate that. They'll say, well, how's that? We're educated, we have degrees, we have universities, everything. How can you call us animals? Takže oni by to příliš nepřijali radostně a říkali by, no jo, ale jak je to možné? My máme vzdělání, vystudovali jsme univerzity, máme tituly, tak jak nás můžete nazývat dvounohými zvířaty? Well, then we say, well, what's your goal of life? Tak se jich můžeme zeptat, co je váš cíl života. And they say eating, sleeping, mating and defending. Oni můžou říct jezení, spaní, rozmnožování se a obrana. We say, well, that's what the animals do also. My můžeme okamžitě říct, to je to samé, co dělají zvířata. They say, yes, but look, we may have the same goals as the animal, but we live in nice houses. A oni řeknou, no tak my můžeme mít stejné cíle jako zvířata, ale my žijeme v krásných domech. So then we say, okay, you're sophisticated animals. Takže pak můžeme říct, dobře, tak jste sofistikované zvířata. But the business is exactly the same, the activities are the same. A činnosti jsou úplně stejné. Mentality is the same. Mentalita je stejná. Intelligence same. Inteligence stejná. Animal also doesn't know what happens to him after death. You also don't know what happens to you after death. Zvíře také neví, stejně jako vy nevíte, co se s vámi stane po smrti. Animal thinks I'm bulldog, I'm Doberman, Pinscher. Pes si taky myslí, já jsem bulldog, nebo Doberman, nebo pinch. And you think that you're Chinese and you're Japanese and you're American. A vy si taky myslíte, já jsem Američan, Číňan, Japonec. So what's the difference? Tak jaký je rozdíl? There's no difference between thinking that we're Chinese, Japanese, or Doberman Pinscher. It's the same business. Není rozdíl myslet si, já jsem Japonec, nebo Číňan, nebo Doberman, nebo pinch. To je stejný business. Sometimes you say, but we wear clothes. A někdy oni řeknou, no ale my jsme oblečení, máme šaty. But in America, sometimes they put clothes on the dogs also. Ale v Americe oblékají taky psy někdy. Oh yes, the masters, nice clothes. A pánové jim obléknou pěkné šatičky. But we drive in cars. Nebo řeknou, my ale jezdíme v autech. Many times dogs also drive in cars. We see them, they're riding around in the cars. Velice často psi taky jezdí v autech, můžeme to vidět. So, in this way, you see there's actually no difference. Tímto způsobem můžete vidět, že tam prakticky není rozdíl. Difference begins when one accepts the Vedic literatures. A rozdíl je tam, pokud člověk přijme védskou literaturu. Now, do you accept the Vedic literatures? Nyní otázka, přijímáte védskou literaturu? No. Ne. Okay, then you're Doberman Pinschers. Dobře, tak jste Dobermani a Pinčové. It's the same thing. You don't accept the higher authority, the higher knowledge, so we have to put you in that category. Takže vy nepřijímáte vyšší autoritu, vyšší poznání, takže vás musíme odstranit do této kategorie. Bhagavatam also makes another description of those who don't accept the Vedic literatures. Bhagavatam také popisuje další označení těch, kdo nepřijímají védskou literaturu. Svadvidvaraho strakrai sangstu tak purushak pushu nayat karna pato peto jatu nama gadagaja. These four categories, men who are like dogs, hogs, camels and asses. Popisuje, že lidé jsou ve 4 kategoriích, jako psi, osly, velbloudi a prasata. So one may consider this very harsh description. Takže člověk může si myslet, že to je velice hrubé popsání. But it's exactly the same. Ale je to úplně stejné. Just like those who work very hard and get their diplomas from the university.
Jako ti třeba, kdo pracují velice tvrdě, aby získali diplom z univerzity. So still they have to go and beg for a job. Please let me be your servant. Tak potom oni musí jít a prosit někde o práci. Prosím, zaměstnejte mě, abych se mohl stát vaším služebníkem. It's like a dog. He's not really happy unless he has a good master. Stejně jako pes není skutečně šťastný, pokud nemá skutečného pána. So similarly, an educated man, unless he has a boss, then how will he earn his living? He's a technocrat. He can't live by himself. He's dependent upon a master. Stejně tak vzdělaný člověk, pokud nemá svého šéfa, který ho zaměstnává, tak nemůže dobře žít, protože on je technokrat, on je závislý na tom zaměstnání od šéfa. And sva vidvaraha. Vidvaraha means the village hog who eats stool. Toto znamená vesnický prase, který vykali. The hog has no discrimination in eating. Prase nerozlišuje v jezení. He doesn't know what is to be eaten and what is not to be eaten. Neví, co je vhodné jíst a co není. So we see many people are like that. They eat anything and everything. Takže my vidíme, že mnoho lidí je stejných, jedí cokoliv. Someone was saying that in some parts of the world they eat lamb's eyes. They suck them through a straw. Lamb? Takže někdo říkal, že v nějakých částech světa jedí jehněčí oči, že je vycucnou brčkem. And they eat the brains also, the lamb's brains. A jedí taky jehněčí mozky. Some places, very aristocratic, sophisticated restaurant you go in and they boil the lobster right at your table for you. Alive. They boil it alive. Jo, tyhle ty věci. Raky, aha. Takže v některých zase restauracích, které vypadají velice aristokraticky a sofistikovaně, tam přímo živýho raka před vámi uvaří. Oh, they also eat monkey's brains. Taky jedí opičí mozky. And some restaurants they eat l'escargot. It's French, l'escargot means snails. A jo. Tak v některých restauracích zase jedí šneky. Snails, monkey brains, sheep's eyes, lobster, everything, horrible things. Takže když to můžeme vyjmenovat, co vlastně jedí, tak jsou to opičí mozky, raky, ty ovčí oči a šneky, hrozný věci. How can it get any worse? It can't get any worse than these things. To už nemůže být nic horšího, co by snědli. So therefore they are compared to the asses. They are compared to the hogs because they don't know what to eat. Takže z toho důvodu jsou přirovnány k prasatům, protože nevědí, co jíst. And sva vidvaraha ustra. So ustra means camels. Ustra znamená velbloud. So the camel chews on some thorns. Ten velbloud, on žvejká nějaký trny. And the crunchy thorns, they cut his tongue and his mouth. And so blood begins to flow in his mouth. A oni jsou ostré, takže to rozpíchá jeho jazyk a ústa. So mixing the crunchy thorns with the blood, he thinks this is nice taste. A když si takhle smíchá v ústech, v tlamě ty trny s tou svojí krví, tak si myslí, že je to dobrá chuť. Actually, he's enjoying the taste of his own blood, but he thinks it's very nice. Požívá si chuti vlastní krve a myslí si, jak je to pěkné. So they are compared to persons who like to enjoy sex life. Takže oni jsou přirovnáni, k velbloudům jsou přirovnáni lidé, kteří si užívají sexu. Because by indulging in sex life, the semina, 60 drops of 60 ounces or 40 ounces of blood it takes to make 1 ounce of semina. Takže
výpočet je takový, že 40 uncí krve je potřeba k tomu, aby vyrobilo 1 unci semene. So, he's enjoying sex life, but actually it's at the cost of a great deal of blood he's having to sacrifice. Takže on si užívá sexu, ale je to oběť na úkor velkého množství krve. So it's the same thing. The camel thinking it's nice, and the human being is, he's expending his blood and he's thinking it's very nice. Stejným způsobem ten velbloud si užívá vlastní krve a myslí si, jak je to pěkné, a člověk vlastně vypouští produkty krve a myslí si, jak je to pěkné. Camel pleasure. Je to potěšení velbloudí. And then Karai, the ass. Potom osel. Everyone knows the ass, they can carry huge tons of weight on their back. Každý ví, že osel může přinášet obrovské množství tuny nějakého zátěží na svých zádech. And the unique thing about the ass, not only does he carry so much, a jedinečná věc na tom oslovi je, ne, že může tolik přenést, but the master, all he has to do is put a stick. He ties a stick to the top of him, and in front he puts a carrot. Že ten majitel toho osla mu přidělá k hlavě nebo ke krku tu tyčku a na konci ty tyčky mu před oči umístí mrkev. And the ass is not known for intelligence. A osel je znám, že nemá velkou inteligenci. So he sees the carrot and he thinks, I'm going to get that carrot. Takže on vidí tu mrkev a rozhodne se, tu mrkev já dostanu. So he starts walking. Tak začne pochodovat. Carrying this huge, tons of weight on his back. A nese na zádech ty tuny, to obrovské množství nákladu. He thinks, I'm going to get that carrot. A myslí si, já jdu za tou mrkví. He keeps walking. Tak pokračuju. He doesn't think that the carrot stays the same distance in front of him. On nepřemýšlí o tom, že ta mrkev zůstává stále stejnou vzdálenost. That he can't figure out. To nemůže pochopit. So he walks miles and miles and miles. Tak jde míle a míle a míle. Thinks, I'm going to get that carrot. A myslí si, já dostanu tu mrkev. Keeps carrying this load day after day, week after week, month after month, year after year, and he never gets the carrot. A pořád nese to obrovskou zátěž těch věcí na tom a jde takhle týden za týden, měsíc za měsícem, rok za rokem a nikdy nedostane tu mrkev. He never thinks that it's still the same distance. How come I'm not getting any closer? Nikdy nepřemýšlí o tom, že to je furt stejnou vzdálenost, že se vůbec nepřibližuje. Therefore, the jackass is considered the most foolish of all animals. Even the other animals criticize the jackass. Proto osel je považován za nejhloupější zvíře, dokonce i ostatní zvířata kritizují toho osla. So the mudhas who work hard day after day, week after week, month after month to get happiness, but they never get any happiness. It never comes any closer. They just keep working. Takže mudhové pracují týden za týdnem, měsíc za měsícem, rok za rokem, aby získali nějaké štěstí, ale žádné štěstí nezískávají, jenom pokračují v práci. They never consider, how come I'm not getting any happiness? Nikdy neuvažují o tom, jak to, že nezískám žádné štěstí. And how come all the other big mudha, the bigger asses, they're also not getting any happiness? A co ty jiný mudhové, jiný velký oslové, oni taky nezískávají žádné štěstí. So we can see what happens. When one doesn't accept Vedic literature, then he basically becomes an animal. Takže můžeme jasně vidět, že člověk, který nepřijme védskou literaturu, se stane zvířetem. He whatever potential he had to be a human is at least lost temporarily. Jakýkoliv potenciál měl být člověkem, je alespoň dočasně ztracen. It's like a person who has amnesia. He doesn't remember who he is, where he's from, what family he's from. Jako člověk, který má amnézii, tak on neví, zapomněl, kdo je, odkud je, do jaký patří rodiny. Maya makes everyone forget their real spiritual nature and act like some body. Mája zapříčiní, že člověk zapomene na svoji duchovní povahu a jedná jako tělo. I'll tell you a story about how I experienced how this can work.
Já vám řeknu příběh o tom, jak jsem zažil, jak to může fungovat. Before I became a devotee, I went to a nightclub once. Než jsem se stal oddaným, tak jsem jednou šel do nočního klubu. And the show was, the performer was a very famous hypnotist. A ten, kdo tam účinkoval, byl známý hypnotizér. So before the show, all the people were sitting in the audience, and the person came out and she said, "So for tonight's show, I need some volunteers who will agree to become hypnotized." Takže to byla dáma a ta přišla, když už publikum bylo plné a říkala, pro dnešní show potřebují nějaké dobrovolníky, kteří se přihlásí, že budou zhypnotizovaní. So several of us volunteered. Takže několik z nás se přihlásilo. I was one of them. Já jsem byl jeden z nich. And so then she tried to hypnotize us, watch the swinging watch. Takže ona se nás snažila zhypnotizovat, že houpala s hodinkama a říkala, dívejte se na tyto houpající se hodinky. So I was not able to be hypnotized, but the others were hypnotized. Some of them were hypnotized. Takže ona se jí nepodařilo zhypnotizovat, ale někteří z těch ostatních byli zhypnotizováni. So I went back and sat in my seat. Tak já jsem šel zpátky a sedl jsem si na židli. And the others, they went on stage. A ostatní zůstali na tom jevišti. And they were all well dressed with suits and ties, and the women were wearing nice gowns, nice clothes. A oni byli všichni pěkně oblečení v kravatách s oblekama a dámy měly krásné šaty. Respectable people. Byli to úctyhodní lidi. So now she came out and she said, so now we're going to have a nice show tonight. A tak se vrátila, nějak přišla a řekla, tak teď budeme mít zajímavou show. And then she said some word that she had given them. A teď řekla nějaká slova, která ona jim dala. And as soon as she said that word, they all went like this. A jakmile řekla ty slova, tak oni všichni tak to udělali. No, she had them under her spell. She had set some hypnotic spell. Spell. Jo, no, měla nějaký hypnotický hlásky, tak. So then she said, okay, all of you are dogs and you have fleas, and when I say 3, you try to get rid of those fleas. Takže teď ona řekla, všichni jste psi a máte, co jsou to vši, jo? Blechy, máte blechy a až řeknu 3, tak se budete snažit zbavit se těch blech. So she said 1, 2, 3. And when she said 3, they all got off their chairs and got down on the ground and began scratching. A jakmile řekla 3, tak oni všichni se sedli z těch svých židlí na tom jevišti a začali se drbat. They all thought that they were dogs and they acted exactly like dogs. Oni si všichni mysleli, že jsou psi a jednali přesně jako psi. And of course everyone in the audience was just laughing, and they were just completely roaring with laughter at these people that were acting like dogs. A každý v hledišti řval smíchy nad těmi lidmi, kteří jednali jako psi. So the rest of the show, this hypnotist, she just put these people through different situations. Po zbytek show ta hypnotizerka umísťovala ty lidi do různých situací. And they did the most, unbelievable things right on the stage. A oni přímo na jevišti dělali ty nejneuvěřitelnější věci. Because they were under her influence. Protože byli pod jejím vlivem. So Maya works like that. She has us under her spell and she says, now you're a dog, so scratch fleas. Čili stejně Maya, ona nás má pod svým vlivem a ona řekne, teď si pes, takže si drbej ty blechy. And we think, I'm a dog, I have to bark, I have to scratch my fleas. A my si myslíme, ano, jsem pes, musím štěkat, drbat si blechy. Now I'm a man, I have to be a man, I have to do all the things that men do. Nyní jsem muž, tak musím dělat všechny ty věci, které muž dělá. Now you're a fly, so fly around. Teď si moucha, tak lítej tady okolo. This is Maya. To je Maya. Maya casts her spell and everyone's under the spell of Maya. Maya rozšíří ten svůj vliv a každý je podle Maji. Everyone is forgetful of who they really are. I'm not, just like that man, he could have said, wait a minute, I'm not a dog, I'm a businessman. Každý zapomene, co skutečně je, stejně jako ten pán, on zapomněl, že on mohl říct, počkejte, já nejsem pes, já jsem businessman.
He didn't say that though. He didn't say, I'm not going to get down on my hands and knees. This is ridiculous. He didn't walk off the stage. On, přestože to mohl udělat, on to neudělal, že by řekl, já nehodlám tady si kleknout na všechny 4 a drbat se, já prostě odejdu z jeviště, tak on to neudělal. So what? This is ridiculous. You're making a fool of us. On mohl říct, tohle je směšný, vy nás chcete tady zesměšnit. But none of them did that. A nikdo z nich to They neudělal. all went through it. Oni to všichni podstoupili. Why? Why did they go through it? Proč? Because they volunteered in the beginning to be hypnotized. Protože oni se na začátku dobrovolně přihlásili, že budou zhypnotizováni. Right? That means they wanted to be under her spell. To znamená, že oni chtěli být pod jejím vlivem. So similarly, we want to be under Maya's spell. Podobně my chceme být pod vlivem Maji. We volunteered to be under Maya's spell. My jsme se dobrovolně přihlásili, že budeme pod vlivem Maji. And then we act like fools, like animals. A pak jednáme jak hlupáci, jak zvířata. Make complete fools of ourselves. A naprosto se zesměšněm děláme ze sebe hlupáky. So only by the mercy of Krishna and his representatives can we realize that we're acting in ignorance. We're under the spell of Maya. Jenom milostí Krišny a jeho reprezentanta můžeme zrealizovat, že jsme v nevědomosti, že jednáme jako zvířata. And then by hearing, by taking good instructions, by chanting, we can break that spell and get free from her control. A pak správným nasloucháním a opěvováním můžeme prorazit ten její vliv a dostat věci pod správnou kontrolu. Any questions? Nějaké otázky? Šrímad Bhagavatam popisuje 32 vlastností, kterých lidi měli následovat ve varnášramské společnosti. A když jsem tyhle vlastnosti četla, tak byli tak vznešení, že jsem si potom říkala, jak potom může být rozdíl mezi varnou, mezi šúdrou, bráhmanou, když každý tyhle vlastnosti následuje. In Srimad Bhagavatam it is described 32 qualities of people who follow Varnashrama, and when I read that, I thought that these qualities are so elevated that how is there any difference between Varnas, because if everyone follows these qualities, there is no difference between Shudra, Brahmana, like that. I'd have to see what you were specifically, the part you were referring to. Já bych musel vidět, ke které speciální části se vztahuje tato otázka. Because we see in Bhagavad Gita that the Brahmanas have certain qualities, the Kshatriyas have certain qualities, the Vaishyas have certain qualities. Z Bhagavad Gita víme, že různé vlastnosti mají brahmanové, různé jiné kšatriové, vajšové. So maybe you can show me that part or something like that. Možná mě můžeš ukázat přesně tu část. Like a Shudra, he doesn't have so many great qualities. Jako Shudra nemá tolik moc vznešených vlastností. He's not known for being, very learned in the scriptures. He's not known for being very heroic. O něm se ví, že není příliš vzdělán v písmech, že není moc statečný. But he's supposed to be humble. Ale měl by být pokorný. He's supposed to do his service properly. Měl by dělat svoji službu správně. He's supposed to be respectful to the others. Měl by být úctivý k ostatním. He's supposed to accept a simple lifestyle. Měl by přijmout jednoduchý životní styl. The Brahmanas, on the other hand, they have the good qualities of being clean and austere. Shudras are not known for being austere. Brahmani naopak jsou známí proto, že jsou odříkaví a čistotní. Šudrové nejsou moc známí pro velké odříkání. Those who seemingly accept varnashram, but actually they use it as a tool to perpetuate their material name, fame, glory and position. Jaká je pozice těch, kdo zdánlivě přijmou varnášramu, ale používá to jenom nástroj, jak pokračovat ve zvětšování svojí slávy, pozice, jména. Uh-huh. Či pokračují ve své tělesné koncepci života. You mean like someone who's actually he's pulling a rickshaw, but
He has a Brahmin thread and he claims he's a Brahmin, like that? Čili myslím někoho, kdo třeba táhne ten vozík s nákladem a přitom má brahmanskou šňůru, nebo někdo, kdo je šudra a snaží se učit. Yeah, that's called asuric varnashram. To se nazývá asurická varnášrama. Demoniac. Because he's not actually a Brahmana, but he's claiming to be a Brahmana. Protože on není ve skutečnosti brahmana, ale prohlašuje se za brahmanu. So, well, they don't make any advancement. It's just a mockery. Oni neudělají žádný pokrok, je to jenom jaký mockery, co to je? Šaškárna. So that's the problem, that Varnashram in Kali Yuga has, beginning with that Shringi, that Brahmana, that was the beginning of the downfall of Varnashram. To je problém, že v Kali Yuze začalo ten pád Varnashramy se Shringim. Shringi used he had some powers from being the son of a Brahmana, but he used his power against Maharaj Parikshit, and that was improper. Shringi měl brahmanské síly, protože byl syn brahmany, ale použil je proti králi Parikshitovi a to bylo nevhodné. So now the Varnashram has a bad name. Nyní má Varnashrama od toho špatné jméno. Because it's been misused. Protože byla zneužita. But that doesn't mean it's a bad thing. It's actually a very good thing if it's used properly. Ale to neznamená, že to je špatná věc, je to velice dobrá věc, když je správně použita. Používat ty příklady toho přirovnání, které lidské činnosti jsou přirovnání psím činnostem. You also spoke about examples which human activities are considered like doggish, but I didn't catch this point. The point is that when one has to have a master, then that occupation is considered the occupation of a dog. Bod je ten, že když člověk potřebuje mít svého pána, tak toto zaměstnání je považováno za stejné, jako má pes. That is the occupation of the Shudras. Což je zaměstnání šudru. So actually the educated persons today, they're basically also Shudras. Čili dneska vzdělaní lidé jsou v základě také šudrové. Because they can't maintain themselves. After their education, still they have to go and become the servant of some boss. Protože oni se nemůžou sami sebe uživit. Oni i přes veškeré vzdělání musí jít a hledat si nějakého šéfa. So that's the occupation. Takže to je takové jejich zaměstnání. Já jsem se chtěla zeptat, jestli se Prabhupada vyjádřil nějak blíž o vymírání v rámci zároveň. I would like to ask if Prabhupada said something about dying out of species according to Darwin's theory. Extinction. Yeah. Well, they may disappear on one planet, but that doesn't mean that the species doesn't exist. It may exist somewhere else. Může vymřít na jedné planetě, ale to neznamená, že neexistuje jinde. Is that what you mean? Je to, co máš na mysli? Or in particular, what? Yes, that's the point. I heard that some disciples were asking Srila Prabhupada about that, and he said that they are not what is the word? Extinct? They are not extinct. But they may exist on... Yeah, the species may exist on some other planets also. Ano, ty druhy můžou existovat na jiných planetách. We don't have all the species on this planet. Nemáme všechny druhy tady na této planetě. There's 8,400,000. We don't have all of them. Existuje 8,400,000 druhů, to nemáme We're only všechny. seeing some of them. Tady vidíme jenom But některé. the others are in other planets in the universe. A ostatní jsou na jiných planetách ve vesmíru. Se chtěl zeptat, jak se četlo o těch obyvatelích těch planet,
tak jestli mají možnost vlastně uctívat Pána Krišnu kromě toho boha měsíce, boha ohně. I would like to ask about these citizens of different planets, which we were reading about, if they have also opportunity to worship Lord Krishna, except God of what is moon, like Soma. Maybe. Možná. It's like generally, if they're very fortunate. Když jsou velice šťastliví. It's like if you're born in a Muslim family in a Muslim country, it's very difficult to get out of that. That's what you're born into because of your particular karma and everything. So you may have to work with that system. Jako když se narodíš třeba v muslimské rodině, tak je velice těžké nějak pak se zbavit toho pojetí, které si získal na základě své karmy v tom zrození. But when persons like Narad Muni come, ale když přijde osoba jako Narada Muni, that's why he's always traveling. To je důvod, proč stále cestuje. He goes everywhere and then he tells everyone, just worship Krishna. On cestuje všude a říká jenom každému, pouze uctíj Krishnu. Just like when Daksha is from the higher planets also. Daksha je také z vyšších planet. He sent his sons to perform different sacrifices and rituals to become purified so they could become grihastas. Takže on poslal své syny, aby vykonávali nějaké odříkání, aby se očistili a stali se dobrými grihasty. So in those rituals, that was karmakanda. That means worshipping demigods and all those types of things. To byla karmakanda, to znamená uctívání polobohů a tyto věci. All the rituals. Všechny různé rituály. But Narad Muni came and said, you don't have to these boys. He said, you don't have to perform any of these rituals. Just worship Krishna and that's the perfection. A Narada Muni jim říkal, vy ale není nutné, abyste vykonávali všechny tyto rituály. Jenom uctějte Krishnu a to je dokonalost. Said you don't have to go through all this, just worship Krishna. Nemusíte procházet vším tímto, jenom uctívejte Krishnu. So they accepted that. Oni to přijali. And they became pure devotees. Stali se čistými oddanými. So that is the value of devotees like Narad Muni who are always traveling around preaching. V tom je hodnota velkých oddaných jako Narada Muni, který stále cestujou a kážou. Because normally people become quite, plugged into the program that they're born into. Protože lidi jsou většinou jenom zapojení na program, v kterém vyrostli. But then by the association of advanced devotees they can go beyond that restriction. Ale sdružováním se s velkými oddanými můžou jít mimo toto omezení. But as we learn from the purports here, Srila Prabhupada explained that these persons, they're not thinking that the moon god or the fire god are actually the supreme, but they're seeing them as representatives and are expansions of the Lord. A jak můžeme vidět tady ze slov Šrily Prabhupády, tak ti obyvatelé, oni si nemyslí, že ten bůh měsíce nebo bůh ohně je nejvyšší. Oni ho vidí jako reprezentanta nejvyššího pána. Therefore they're not in illusion. Proto nejsou v iluzi. They understand properly. Mají správné porozumění. Jestli, když se šíří slunce, to světlo ze slunce po celém vesmíru, tak jestli se jako šíří na měsíc, když tam teda mají vlastní světlo. If light of the sun is expanding to all the universe, if it is also on the moon, if they have their own flames and light from moon. If sometimes it's said that that they have their own flames. Sometimes it's said it's reflection of the sun. Někdy je řečeno, že měsíc má vlastní plameny a někdy, že to je odraz od slunce. Yeah. Okay. Any more? Některé další ještě otázky. Okay. Stop there. Kantra Srimad Bhagavatam ki Jai. His Holiness Danavir Maharaj ki Jai.